Pěkný den, sledujete Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na opravenou kašnu na Malém náměstí a taky se zaměříme na sport. Jsem ráda, že jste s námi. Historická kašna na Malém náměstí v Hradci Králové je po rekonstrukci. Opravu zajistili hradecké technické služby za téměř 1,5 milionu korun. Socha u kašny je stará víc než 300 let a je to už 20 let, kdy město provedlo rozsáhlejší opravu této památky. Dnes dostala nové opláštění, čerpadla i úpravnu vody. Ta kašna je velmi stará a má už svoje odžito. A právě proto jsme měli dlouhodobé problémy s tím, že tam prosakovala voda. Jsem velmi ráda, že se nám podařilo provést její celkovou rekonstrukci, opravit ji nejen, abych tak řekla, z vizuálního hlediska, ale i po té technické stránce, takže teď by měla fungovat bezchybně a zejména by mi měla zůstat ta voda, která je podle mého názoru v té lokalitě centrálního, jak velkého, tak malého náměstí, na nejvýš potřebná, tedy měla by nám přinést to osvěžení a vlhkost, zejména pro letní měsíce. Novinkou je svatozář nad sousouším svatého Jana Nepomuckého. Město také zvažuje na zimu zastřešení kašny, které by mělo být zárukou toho, že jaksi to, co jsme tam teď vložili, nám vydrží co nejdéle a zachováme ji pro další generace v tom stavu, ve kterém je nyní, tedy po té celkové rekonstrukci. Zastřešení ještě magistrát musí probrat s památkáři. Lenka Hindráková, televize V1. Na dvoře magistrátu odstartovaly volby způsobem drive-in. Dvě speciální stanoviště byla pouze pro voliče v karanténě kvůli koronaviru. Voliči přijeli s rouškou a museli se prokázat občanským průkazem. V případě potřeby identifikace byli vyzváni k sundání ochrany úst a nosu. Na místě dohlížela státní i městská policie. Muzeum východních Čech otevřelo výstavu sezony nazvanou Poklady sbírek Královéhradeckého kraje. A spatřit lze opravdové poklady, třeba prototyp prvního českého bicyklu či osobní předměty Karla Čapka. Říká se, že při sportu se nejlépe přemýšlí. I proto se v Hradci Králové každoročně koná běh proti násilí, který chce dát lidem do hlavy myšlenku, že násilí v jakékoliv podobě není akceptováno. I přes omezené možnosti pořádání akcí v dnešních dnech se závodu zúčastnilo kolem 140 běžců. Což je sice o polovinu méně než minulý rok, ale i tak běh splnil svůj účel. Start akce byl v kampusu Univerzity Hradec Králové. Krásným prostředí podél řeky Orlice. Celý kampus se postupně obíhá, je to trasa vyloženě v přírodě, lidi se tam nepotkávají, je to tichý, krásně klidný místo a dvakrát se obíhá kampus, máme trasu 5 a 10 kilometrů. Já běžím desítku, mým cílem je to dokončit a nebýt poslední a hlavně bych to chtěla pod hodinu. Já běžím 5 kilometrů a připravovala jsem se tak, že si občas chodím zaběhat. Pořádání závodu má na starosti psychoterapeutické centrum Nomia, které se zaměřuje na práci s oběťmi násilí. Nějaká hlavní myšlenka je s lidmi dát lidem vlastně informaci, že s násilím nesouhlasíme, že chceme ve společnosti mít spíš ty hodnoty klasický, jako nějaký respekt, nebál bych se říct i láska vlastně mezi lidma, porozumění, vlastně nějaká takováhle cesta, chceme to podpořit, tyhle ty hodnoty. Domácí násilí je často diskutovaným tématem. Co se děje za zavřenými dveřmi, nikdo z nás neví. A karanténa na jaře tomu také moc nepomohla. Tam, kde to ještě neeskalovalo v té době, tak řekl bych, že ta situace tomu napomohla, že ta eskalace tam jakoby naběhla. Takže zaznamenali jsme jakoby ty problémy trochu větší. Příchozí si na místě mohli vyzkoušet i základy sebeobrany. A tato reportáž uzavírá náš Express. Mějte se krásně a za týden opět na viděnou.